Ahoj, vítám vás u dnešního reflektoru, který bude na téma koloběžky. Posvítíme si na to, jak funguje sdílená mobilita, co na tom můžeme zlepšit. Problém je to hlavně teda v centru Prahy. Jeden kamarád mi říkal, že ho to opravdu štve, protože když vyjde z baráku, tak tam jezdí koloběžky hlava nehlava a docela se i o sebe bojí. Koloběžky vidíme na chodnících, vidíme, jak jsou rozházený, kde všude parkujou, a pak to samozřejmě dělá i problém pro chodce, kteří tam nemůžou projít. Na druhé straně nesmíme zapomínat na to, že koloběžky, kola, sdílená mobilita jsou i velká příležitost, která může odlehčit dopravě v centru velkých měst a taky může zpestřit náš zážitek z cestování po městech. Například, když jsme tady měli výloku na Malostranském náměstí, tak jsem si říkal, že kdybych mohl tu jednu zastávku dojet koloběžkou, tak by se mi to občas hodilo, možná bych to využil. Pojďme se tedy podívat na to, jak to konkrétně vypadá v praxi. Nejprve ten největší problém je asi bordel při parkování koloběžek. Tak, teď vám ukážu příklad z dneška rána, prší, jdu po ulici a vidím tam koloběžka, samozřejmě zaparkovaná před celý chodník na místě, kde nemá co dělat. Naštěstí ta situace s parkováním koloběžek se zlepšuje. Tady vidíme na videu zase z Prahy 3, že sdílená kola, koloběžky pěkně vedle sebe jsou zaparkovaný na parkovacím místě, který je k tomu vyhrazený. A poslední příklad, opět z mé cesty do práce. Tady vidíte, jak jsou nahromaděná kola, koloběžky, všechno hlava nehlava přímo před budovou Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Zaparkovaná úplně mimo parkovací místa. Proto je důležité, pokud chceme v tom udělat trochu pořádek, tak aby byl limitován počet koloběžek a kol, které parkují na tom jednom takzvaném parkovacím hnízdě, tak aby si tam skutečně vešli, abychom měli ty informace jako město o tom, kolik je tam zrovna zaparkováno kol, pro kolik je tam ještě místo. Pojďme si ještě zrekapitulovat, jak to vlastně s tím ježděním po koloběžkách je. Koloběžka, tak jako kolo, nemá jezdit po chodníku, ale má podle pravidel silničního provozu jezdit po silnici, případně po vyhrazených pruzích. Ovšem, v praxi je to někdy problém, protože když zejména v těch dopravně zahlcených úsecích jezdíte po koloběžce, tak ten člověk na koloběžce je takzvaně vytrouben. To znamená, auta na něj troubí, to je jako když se troubí na autoškolu, tak ten člověk potom vlastně ani nemůže jezdit po té silnici a sám se přesune na chodník. Samozřejmě na tom chodníku, když má vysokou rychlost, tak ohrožuje lidi, kteří třeba vychází ze dveří nebo další chodce. Takže co s tím? My jsme na začátku volebního období v Praze, tedy v minulém roce, dohodli 18 zákonů pro Prahu a mezi nimi byla právě i lepší regulace pro parkování a ježdění koloběžek, sdílených kol a tak dále. Spolu s náměstkem pro dopravu, bývalým primátorem Zdeňkem Hřibem a dalšími lidmi jsme byli na ministerstvu dopravy, abychom tam vyjednali právě, že města budou mít možnost tuto oblast regulovat. Samozřejmě nebylo to úplně jednoduché, ty ministerstva si přehazují tu problematiku trochu jako horký brambor. Ministerstvo dopravy tvrdí, že to má dělat ministerstvo průmyslu a obchodu, že to je nabízení služeb a tak dále. Ale logicky musí to dělat ministerstvo dopravy, protože se to týká právě té sdílené mobility. Čili ta cesta, kterou bychom měli jít, je, že doplníme příslušné zákony o to, aby města mohly regulovat ten dopravní systém sdílené mobility. Opravdu jde o systém, nejde jenom o to říct, kde už dneska můžeme určit, kde koloběžku lze nebo nelze zaparkovat, ale jde o to, že když tady máme v Praze tolik různých provozovatelů, z nichž každý má koloběžky, kola a tak dále a musí spolu fungovat dohromady, tak aby my jsme třeba měli informace o tom, kde ta kola nebo koloběžky jsou a dokázali jsme říct, tady už je přeplněno, tady neparkuj, parkovat můžeš jenom v těchto hnízdech, tady je mapa, kde máš nejbližší koloběžku nebo kolo, které můžeš využít a do kterého budou zapojeni všichni ti provozovatele, aby to jako celek dávalo smysl, stejně jako máme třeba integrovaný dopravní systém. Samozřejmě potřebujeme nastavit možnost omezení rychlosti v některých úsecích,
zejména třeba, kde se pohybují starší lidé, třeba před nemocnicemi, kde je potřeba nějaký klid a tak dále, tam se dá omezit rychlost. Důležitá věc je, abychom zajistili, že skutečně budou uživatelé těch komerčních služeb dodržovat pravidla pro parkování a nebudou to parkovat někde spontánně na ulici, a pokud ano, tak aby za to byli nějakým způsobem postiženi. A my to budeme pravděpodobně dělat tak, že budeme vést z odpovědnosti přímo ty komerční poskytovatele. To znamená, parkuješ mimo hnízdo, ten komerční poskytovatel dostane upozornění a pokud do 2 hodin nezjedná nějakou nápravu, tak potom dostane pár stovek pokutu, kterou samozřejmě může naúčtovat tomu zákazníkovi, který to tam špatně zaparkoval. Samozřejmě můžou to hlídat i ta parkovací auta, která dneska jezdí po Praze a hlídají modré zóny, tak stejně tak můžou hlídat, jestli všechny koloběžky a tak dále jsou adekvátně zaparkované. Co říci na závěr? Myslím si, že ta správná cesta je udělat v parkování kol a koloběžek pořádek a současně přitom nezapomínat na to, že to je velká příležitost pro zlepšení dopravní mobility v centru velkého města, jako je třeba Praha. Díky za pozornost.